Vzhledem k obrovskému náporu návštěvníků i poutníků, kteří míří každoročně na Velehrad, chystá i v letošním roce policie rozsáhlá dopravní omezení. Samotná obec, která se připravuje na pondělní a úterní program v rámci Dnů lidí dobré vůle, bude pro vozidla zcela uzavřena. Vjezd do Velehradu budou mít pouze místní obyvatelé a ti, kteří budou mít povolenky vydané obecním úřadem Velehrad. To znamená, že od pondělí 5 hodin odpoledne bude Velehrad uzavřen až do úterý 20 hodin večer. Kompletně uzavřena bude opět ulice Tovární ve Starém městě, kde vznikne improvizované parkoviště. Odtud pořadatelé zajistili kyvadlovou dopravu, takže návštěvníci velehradské pouti se nemusí případných našlapaných kilometrů obávat. U silničních uzavírek budou pouze pořadatelé, i tak ale musí řidiči jejich pokyny respektovat. Všichni řidiči musí respektovat všechna dopravní značení a omezení a pokyny pořadatelů. Pokud někdo takto nebude respektovat pokyny a značky zakazující vjezdy nebo přikazující odbočení a parkování, může se dopustit přestupku, za který hrozí až 2000 korun pokuty. Policisté varují návštěvníky, aby si sebou nenosili pokud možno žádné cennosti a nenechávali si věci v zaparkovaných vozidlech na viditelných místech. Ne každý totiž přijde na Dny lidí dobré vůle s čestným úmyslem.